Vidíme, že dolar drahý je. Po té, co, po té, co několik let posiluje a posiluje a posiluje, tak prostě drahý je vůči téměř vůči všemu. A Trump vidí, že jeden z problémů toho, že některým jeho voličům, podnikům, které zaměstnávají jeho voliče, se nedařilo, bylo to, že dolar byl relativně silný. Že by, dola, že by, na opa, že by ovšem Trump byl schopný ten dolar úplně otočit, myslím si, že ta pravděpodobnost je velmi nízká. Já když jsem začínal na finančních trzích v 2001-2002, tak v té době měl měli prezidenti končí, končící Clinton i začínající Bush měli prostě rétoriku, chceme silný dolar, chceme silný dolar a ten dolar prostě jezdí nahoru a dolů v trendech bez ohledu na to, co prezidenti říkají. Nicméně mohou přispět k volatilitě. Čekáš tedy větší volatilitu? Možná i díky nebo kvůli tweetům a výstupům Donalda Trumpa? A jeho lidí, nejenom Trumpa. Čekám, že ta volatilita by asi měla přijít, ale je to teda v období, kdy volatilita hlavně dolaru je extrémně nízká relativně dlouho. Takže to, že by to něco rozkývalo, je to, ano, je to, možný, je to možný zdroj. Řekl bych spíš než, spíš než Trumpova politika jako tweetování, jestli si myslí, že je dolar moc silný nebo ne, tak spíš to, jestli se mu nakonec skutečně ty zákony podaří prosadit a jestli ten takzvaný Trump trade oživí tím pádem. Kde tedy, v kontextu toho, co jsme tady zmínili, si myslí, že se euro dolar, asi ten nejobchodovanější, nebo ne, asi ten nejobchodovanější, nejznámější pár, bude pohybovat v nejbližších dnech a týdnech. Připomenu, že po nástupu Trumpa do funkce jsme se dostali, nebo dolar se dostal na 13-leté maximum, od té doby mírně oslabil stále ještě 2% nad tou dobou nebo úrovní, kde byl koš nejsilnějších měn globálních vůči dolaru před nástupem Trumpa do funkce. Uh, myslím si, nebo obávám se, že dolar bude ještě, několik, ještě další dobu se hýbat v takovém tom ne, uh, hledání, jestli nahoru nebo dolů. A je to prostě čekání na to, až se to, až začne se, až, až se, až se nový trend, až se to opět rozjede. Uh, řekl bych, že spíše bych viděl dolar silnější, to znamená euro-dolar dolů. A to z hlediska toho, že ten dolar měl za sebou nějaký vývoj a nepřišla ještě ta finální fáze, kde by ten dolar měl být nejsilnější. Kdy přece jenom stále pro dolar mluví to, že hospodářský cyklus v Americe je v předstihu před Evropou a úrokový cyklus je taky v předstihu před Evropou. Hmm. Takže tolik zmiňovaná parita ještě úplně ze stolu, alespoň podle tebe není? Myslím, že to není ze stolu.